Tak jo, já vás vítám u tohohle videa a dneska bych vám jenom chtěl ukázat to, že můžete importovat do Tinkercadu SVG fotku a používat ji normálně jako 3D model. Samozřejmě to samé jde i s STL souborem, ale to už určitě všichni víte, že jde i s STL soubor, ale taky si to můžeme ukázat. Tak, dáme import a teďkon vybereme třeba tady nějakou věc, co je to STL a normálně to tady nahrajeme a máme tady tu věc, to bylo to STL, jo, ale to bych řekl, že všichni víte. To vám nebudu ukazovat dneska jak podrobněji. Já bych vám spíš ukázal tady tuhle ikonku SVG souboru, že můžete nahrát i 2D SVG soubor a udělat si z něj jakoby 3D model, takže můžete vlastně takhle, třeba 4 lístek jsem si takhle vyráběl. Tak, já ty fotky budu hledat na Pixabay, prostě to mám rád tam a odkaz na Pixabay vám dám do popisku videa a prostě tady napíšete třeba delfín silueta, dáte vyhledat a vyberete si třeba tady tohohle delfína. Tak, stáhnete, tady zakliknete vektorová grafika SVG, tak, stáhnout. Stáhnete si to jako třeba delfín 1. Tak. A uložíme si to. Teďkon půjdeme do Tinkercadu, dáme import tady nahoře, vybrat soubor a klikneme si na delfín 1. Tak, nahrajeme ho. Tady vidíme velikost toho delfína, jak bude vlastně, v jakém bude měřítku. Tak, já tady dám třeba poloviční klidně, dám klidně na 50%, protože to je strašně velké vždycky. Ale to už je na vás. A tady na to něco napíše, to budeme vykřížkovat. Tady ho máme, toho delfínka. Takže si ho zmenšíme třeba na 100, že 100, ne 10, takhle. A takhle, tam dáme taky polovinu. Takhle, tady máme jako hezkého delfínka, tam dělám třeba 3 mm, tak. Takhle máme hezkého delfínka ze SVG fotky, takže to se dá, podle se to dá využít. A dále bychom si mohli ukázat ještě to, že můžeme importovat nejenom takhle černou fotku na pozadí, ale i třeba 4 lístek. Takhle. To nemusí být jenom jako černá na pozadí a stačí nám, když to je třeba jako zelené klidně, ten obrys zelený na tom průhledném pozadí. Takže to taky můžeme stáhnout, vektorová grafika SVG, normálně jsme to tady stáhli. Já už jsem si ho stahoval, protože jsem z něj dělal 4 lístek si a na klíče a takže ho už mám. Stažený, nebudu se znovu stahovat teda, vy si to normálně stáhnete a pak půjdete normálně do Tinkercadu zpátky, import, vybrat soubor a vyberete si ten 4 lístek, co jste si stahli, naimportujete ho, ten je brutálně velký, já se to můžem třeba teda na 20%, tak, mám ho tady, samozřejmě se zase můžeme zmenšit třeba na 2 cm, no a 2 mm a 2 cm, tak a to by bylo to import souboru, takhle to. Jinak to je k tomu, jak jsem říkal, odkaz na Pixabay i na Tinkercad vám dám pod video. Tímhle se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa.